nevím, jestli zakotala jsem. Ještě? No, počkej, vydrž. Ještě podívat do brčka. Super. Já jsem si určitě vzal taky. Tam se podívej. Krásný. Podívej se ke stromečku. Co to tam je? No pojď, tak pojď sem, no pojď. Pojď, tak pojď, pojď. Podívej, co to je. Dívej, to jsou dárečky. No, tak si vem, dívej. A ten je pro koho? Ten je pro Kristýnku. Tak. Ten je pro Kristýnku, tak si ho vem a dej si ho na křesílko, jo? Tam si dej na křesílko dáreček. Tak. A pojď dál. Kristýnko. Vezmeš si tam dáreček a pojď mám půjdem. Tak jo, tak dáme tady Kristýnce na to dáreček, ano? A dívej, tady jsou další, tak ona vem další dáreček. A ten je pro koho je? Ten je pro maminku. Dáš mamince? Tak, děkuji. A vem další dáreček. Tenhle. A ten je pro Kristýnku. Tak si ho vem. Tak. A dáme tady Kristýnce. Tak. A další jsou dárečky. Honem. Tak, ukáž. Ten je tak, ukáž. Ten je taky pro Kristýnku, teda ty jsi byla hodná. Tenhle, tak jo. Ukáž. Ten je pro tatínka, tak odnes tatínkovi. Děkuju. A ukáž tenhle. Pro koho je, ukáž? Ten je taky pro Kristýnku. Tak, a ještě je tam nějaký dáreček? Tenhle? No, pojď. Tu máš lístku. Tak, ten je pro maminku, děkuji. Tak, pojď sem, pojď, tady si hašni. Tak, počkej. Oj. Tak, jedna. A můžeš rozbalovat. No, rozbal. No, dej mamince. No, rozbaluj. No. Chceš pomoct? Děkuji. Počkej, maminka pomůže. Co to máš? Podívej. No, dej mi. Co to máš? Dívej, to máš pohádky. Pohádka, no. Tak půjď, maminka dá pohádky na bok. A dá Kristýnce další dáreček, ano? Dívej, tady další dáreček, ten je taky tvůj. No, rozdělej si. No, co tu máš? No, tak si ho nespovídej. Teda, ukaž si, co dostala. Honem se podívej. Dívej, takovou košilku.
A co tu máš dát? Dívej. Podívej, takové krásné tričenko. Dívej, a tady Míša. A tady dívej. Dívej, tady Míšička. Je, a dáme další dáreček? Jo, tak maminka dá na bok a tady má Kristýnka další dáreček. No. No jde? Tak, tady, dívej, tady. No a co máš tady uvnitř dárečku? Podívej se. Spokojená? Co tam máš, dívej, trampličku? Je. Ukážeš další? Co tam máš ještě? Takové další trampličky, jo. A co tam máš? Tak ukáž, ne? Další trampličky máš? Co to je? Dívej. Dívej, kuk. Dívej, kuk. Co tam je? Další dáreček? Tak dobře. Tak dáme na to papírek. A tady máš další dáreček. Pojď. No. Tak, teď to půjde. No, tak. No. Tak, maminka. Tak. A co teď? Je, maminka rozdělá, jo? Maminka rozdělá? Tak. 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 A ještě tady. Tak. Tak. Co to máš? No? Tak smakni. Větrat na učení. Pojďme si hrát a zpívat. Děkuji a prosím, říkat máš, to už znáš. Vytáhneme z krabice pejska? Dívej. Počkej, maminka zkusí jak tu krabici rozdělat, jo? No, tak to strhneme, že? Tak. Aha. Teď máme problém. Ale maminka si poradí. Počkej. Tak. Aha. Tak. Počkej. Tak. Tak. Počkej, maminka se jenom teda něco podívá, jo? Předpínač. Dolů? Co to je? Větrat na učení. Počkej, Vručku. Pojďme si hrát a zpívat. To je ono? A, B, C, D, E, F, G. Pojďme si hrát a zpívat. Počkej, maminka zapne papíčko zpátky, jo? Děkuji a prosím, děkuji a prosím.
Čím zapnout. Na? No, tak pojď. Je čas na učení. Bříško zmačkni. Tady. No. Bříško. Hej, Tady dívej a nožičku zmačkni. to je má noha. Modrá noha. S tebou je A tady, legrace. tady. Ucho. Růžové ucho. No, Šánek nejde mať. Stačí? Mhm.